We live in a free world. I whistle down the wind, carry on smiling, and the world will smile with you. Love is a flower, so precious in your hand. Carry on smiling, and the world will smile with you. When every race is run and the day is closing in, I don't care about the world, I'm living for the light. Don't cry for me today. We live in a free world. I whistle down the wind, carry on smiling, and the world will smile with you. Life is I've had enough of all this tension. Don't you know I'm worried sick? Now I'm No kde lítáš? Zase pozdě. No promiň, mám hrozný fofr. no escape route does the trick. Tak jak bylo včera? Ale jo, docela dobrý, odpoledne jsem se jako vždy učil a k večeru jsem se stavil za mou slečnou. Učil jo, jen jestli nekecáš. Ale opravdu, to víš, němčina. Představ si, já vůbec nemohla usnout. To já jsem spal jak zabitej. No to ti musím vyprávět. Zdálo se mi o tom, že jsme vyhráli Melmek. Fakt jo, no tak povídej. No to bylo tak. Dobrý den, dámy a pánové, jsem tu, abych vám ukázal naši třídu při jednání o vedení firmy Melmek. Pojďme se na ně tedy podívat. Tak jsme tu, tohle je druhá D. Poslechněme si je na chvíli. No nevím, ale věřím, že se domluvíme. Čau, Dané, Ahoj, Eliško. co jako bude dělat? Hele, teďka si půjdu se podívat na marketingové oddělení. Fajn, tak já půjdu na to. OK, zatím. Ale ahoj, můžu vás vyrušit? My jsme na marketingovém oddělení, tohle je Peťa, já se jí zeptám na pár otázek. Dobrý den. První otázka, jaký je váš marketingový cíl? No tak my bychom určitě chtěli klást důraz na reklamu, protože si myslíme, že reklama je základ obchodu. No a hlavně přiláká hodně zákazníků. Jo? A jakou formu reklamy plánujete? No tak kromě běžných reklam, jako je například nástěnka a rozhlas, bychom chtěli využívat našich webových stránek. Budou po celý rok aktualizovány a dále bychom v průběhu roku chtěli taky natočit nějaký reklamní spoty. Proč zrovna vy dva, Peťa a Peťa, jste byli vybráni na marketingové oddělení? No, já myslím, že už podle jména je jasný, že jsme sehraný tým. Jasně. Teď máme účetní oddělení, takže účetnictví je náš oblíbený předmět a jsme zvědaví, jaký je rozdíl mezi praxí a teorií. Já sice mám nějaké zkušenosti od svých 14 let v rodinné firmě, ale stále to není dostačující a proto chci své znalosti rozvíjet. Myslíte si, že to spolu zvládnete? Já myslím, že jo. Já taky myslím, že to bude žádný problém. Sehraný tým! Tak co, jak to dopadlo? Myslím, že by to šlo, co ty? Já myslím, že taky dobrý, všechno hotový, ale tebe mám ještě odkázat na obchodní oddělení. Kde to? Hele. Kluci, a jak si vlastně představujete chod naší budoucí firmy? Samozřejmě budeme chtít navazovat na staré tradice, jako například fotbálek a s ním spojené turné. A počítače, které budou sloužit studentům k surfování na internetu a samozřejmě ke studiu.
Přijdeme s mnoha novinkami a službami, které zpříjemní žákům pobyt ve škole. No a jak budete budoucím zákazníkům zpříjemňovat pobyt ve škole? Melmek je přeci jediné místo, kde si budete moct kupovat teplé jídlo, jehož nabídku budeme chtít dále rozšiřovat. Dále budeme nabízet sladkosti a mnoho druhů nápojů. A budou u nás zákazníci spokojeni? Pokud se nám podaří vytvořit příjemné prostředí s příjemnou atmosférou a příjemnou obsluhou se skvělým zázemím pro učení, tak si myslím, že není problém. A dokážete to? Jasný! No hlavně nekřič, už jsem tady. Já jsem s tím počítala, v pohodě. A co ta písemka? Napsal jsi to dobře? Jo, snad jo, uvidíme. Mám z toho docela dobrý pocit. No a co známky na víze, zvládneš to vytáhnout? No nevím, snažím se o 106, ale nevím, jestli to zvládnu. No hej, Dádo, to dáš, ne? No snad jo, uvidíme, ale i kdybych měl vypadnout, tak teď je pro mě důležitý být s váma dobrý tým a vyhrát Melmek. Here's always another day. You know I need you more than fame, and I will be there for the children. Ady, můžu se tě zeptat, co si myslíš jakožto bývalý melmekář, že je pro nás, pro druhou D, nejdůležitější? Tak určitě je důležitý, abyste prostě vedli firmu jako tým, abyste nespoléhali prostě na 7 lidí, co jsou v té vaší třídě, a prostě abyste to zvládli prostě jako celá třída. Aby to opravdu nebylo o 7 lidech, ale aby to bylo celkově o celé třídě, že si budete navzájem pomáhat a tak. A podle toho, jak znáš naší třídu a náš kolektiv, myslíš, že to dáme, nebo že na to máme? Tak jako určitě jste prostě plný nadšení, prostě já si myslím, že určitě to nadšení je důležitý a že to zvládnete. A co když se bude blížit nějaká písemka? Logicky, budou upřednostněni ty, kteří nemají s daným předmětem žádný problém. Já mám košili platovu. Dobrý den, můžu se vás na něco zeptat? Jo? Pane profesore, začnu asi u vás, protože naší třídu znáte víc. Řekl byste něco pozitivního, nebo co si myslíte o naší třídě celkově? O druhé D? Jo, třída druhá D je velmi povědomá, velmi ráda se zapojuje do činnosti i mimoškolní, svědčí o tom třeba sportovní kurzy, svědčí o tom i třeba, jak se tomu říká, takový reprezentování školy v určitých sportovních soutěžích. A jsou to kluci, protože ty učíme na tělocvik, hodně šikovní, ale potřebují na sobě ještě hodně pracovat a myslím, že jsou ochotní se vylepšovat. Doplnil byste k tomu něco vy, když nás třeba tolik neznáte? No, já sám bohužel tolik zkušeností nemám, ale vzhledem k tomu, že jste nám ochotně pomohli na hřišti, třeba s nějakýma pomocnýma pracema, nebo když rozbijete okno, tak ho i sami přinesete, to je velmi pozitivní. Já myslím, že nemám žádný tomu přiznaj. A hlavně se přiznaj, no, to jsem chtěl říct. Máte nějaký speciální přání, co byste v Melmeku chtěli vidět osobně vy? Co byste vy si tam sami třeba šli někdy koupit, nebo něco takového do budoucnosti? Můžu začít třeba, tam se rozbil motor do sekačky, tak třeba na sekačku, že bychom k vám chodili. Takže tam nesmíte dělat žádný jídla, ale myslím si, že třída, no ty jako čerpáte svoje zkušenosti, takže to dělá docela dobře, takže jí bude pokračovat v jejím trendu, takže s tím Melmekem bude určitě fůra kantorského výboru spokojená. Já jsem ani nevěděl, že se tam nesmí dělat jídlo. Já jsem ani nevěděl, že se tam nesmí dělat jídlo. Nesmí, bohužel, jinak by bylo hodně jídla určitě.